Děkujeme. Je nám ctí, že zrovna teď a tady u konce Jeníkově jsme na prvním venkovním koncertě tohoto roku. To je hezký, že jo? Počasí nám co je, pivo je dobrý. Bavíte se? Mě osobně by potěšila ještě jedna poslední věc. Kdybych mohl slyšet vaše nádherný hlasy se mnou zpívat. Co by to? Takhle ne. Šlo by to? Plameny pálí, staví myšlenky. Zpět se nedívám. Chci vás slyšet.